Děkuji. Jmenuji se Jan Svatoš, pracuji ve firmě Aspectworks a chci něco říct nejdřív o firmě. My nejsme firma, která by se zabývala dlouhými vizemi dopředu, jsme spíš firma, která je technická, zabývá se implementací. A jako takový se potom setkáváme s klienty, kteří už povětšinou si vybrali, kudy chtějí jít. A na přednášce pana Dřímálky jsem si uvědomil, jaký máme štěstí, protože naši klienti jsou většinou ti, kde nejsou ty hroši v zasedačkách, ale většinou jsou to už manažeři, kteří jdou s technologií, něco o ní vědí a zároveň naslouchají svým kolegům a tomu, co potřebují. Takže my v zásadě jako jdeme po lidech, jako jste vy, a potom už implementujeme to, co je do jisté míry zapotřebí a zvoleno. Vlastně na začátku, někdy v 90. letech, by se dalo říct, co to bylo CRM tenkrát, co vlastně CRM někdy znamená ještě dneska. Je to prostá databáze. Vedeme si někde telefony, schůzky, narozeniny, jaké děti mají klienti, možná někde podnikáme kampaně a je to databáze, která se dá zrealizovat v Excelu. Nevím, zda budete překvapeni nebo ne, ale jsou firmy, i střední, které dosud nejsou v tomto stádiu. A v zásadě mnoho věcí je vedeno v různých e-mailech, na papírech, naprosto rozstřížených souborech. Takže tohle je to, co bylo vlastně CRM poměrně už dávno, ale jsou vlastně společnosti, kde jsou v tomto stavu dodnes nebo ani ne. Dneska CRM je asi něco trošku jiného. Dneska CRM, to slovo jako takové, zahrnuje všechno od marketingu. Generujeme leady pomocí kampaní, které nějakým způsobem vyvoláváme, kdy na základě těch kampaní jsou pořizovány leady. Ty leady jsou nějakým způsobem zhodnocovány, jsou jim přiřazováni obchodníci a postupně sledován celý jejich životní cyklus v jednom systému. Díky tomu zůstává perfektní přehled o tom, kdo, co a v jakém stavu dělá. Což už je v době centralizace vlastně obrovský pokrok, protože potom to nezávisí na stavu pořádku jednotlivých lidí a kolegů, ale je o tom i reportovatelný přehled. V okamžiku, kdy je obchod uzavřen, tak je zapotřebí také sledovat, v jakém stavu jsou objednávky, v jakém stavu jsou faktury. Když jde obchodník někam dodávat produkt, ať už je to nápoj nebo cokoliv jiného, přepravní služba, tak je vhodné, aby také viděl, jak klient platí faktury, co si průběžně objednává a měl to k dispozici na mobilu. A když už jednou klienta máme, tak je také vhodné s ním sledovat jeho průběžnou podporu. Jaké řeší problémy, v jakém čase, jak my mu pomáháme řešit ty problémy, jaká je naše reakční doba, jak je klient spokojen. A samozřejmě na základě toho může navrhnout i různá školení, případně implementovat knowledge base, která pomůže klientovi, aby si problémy řešil sám. A když už máme takhle znalost o klientu, tak potom zase můžeme generovat nové kampaně a získávat, ať už s novými nebo stávajícími klienty, nové obchody. To je velice zhruba řečeno pravděpodobně to, čím se CRM myslí dnes. Zní to poměrně jednoduše, ale když se na to člověk podívá z pohledu jako útvaru, jako jednotky, jako firmy, tak zjistí, že se to dotýká v podstatě všech firem, všech oddělení, které ve firmě jsou. A tady zase přichází ke slovu procesní záležitosti, protože tak, jak se obchod mění, tak procesy mohou být zkostnatělé a je třeba reagovat na to, co chce klient. V podstatě dneska se dá říct, že data a postupy, která jsou v CRM, se dotýkají všech útvarů vlastně v jakémkoliv podniku, včetně HR, protože přijde obchodník, má nějaký KPIčka, ty KPIčka se vyhodnocují. Něco uzavře, je třeba mu to dodat, to znamená i delivery do toho musí být zapojeno. Musí ovšem vidět management, aby mohl rozhodovat z hlediska finančního plnění. A když to takhle rozeberete, tak dojdete k tomu, že vlastně jedno CRM by nebylo špatný, kdyby dokázalo obsloužit ne snad všechno, tak většinu dat, která obíhají v podniku. A počínaje tedy marketingem a končí až finální podporou klienta a znova s návazností zpátky. Z hlediska technologického, když se přiblížím vlastně k ajťákům, tak se z toho může ale taky snadno stát noční můra. Představte si, že máte nové CRM nebo už dožívající CRM a okolo máte spoustu dalších aplikací.
Ve firmách jsou většinou lidé jako enterprise architekti, kteří sledují, jaká business funkce vlastně naplňuje potřebu toho podniku dosahovat zisk a sledují, jaké jsou aplikační vrstvy, jednotlivé aplikace, které podporují vlastně tyto business funkce. Je možné tomu dávat i finanční ocenění. A potom na to navazuje i vrstva technologická, ať už jsou to aplikace nižšího řádu nebo přímo hardware, pokud firma není přímo v cloudu. A teďka si představte, že do takto popsané, to v tom nejlepším případě, infrastruktury přijde změna, která se musí všude promítnout, ocenit a odsouhlasit. A vlastně se dostáváme k řešení toho, že v komplikované architektuře, kde je více do aplikací, je něco takového velmi zdlouhavé. A proto v zásadě jedna z věcí, kterou tu zde chci říct, je, že když už někdo uvažuje nad novým CRM nebo obnovou CRM, tak je vhodné se podívat na technologie, kterých je víc. A není zdaleka jenom jedna, které umožňují nahradit řadu funkcí, které vlastně dneska zajišťují chod podniku. A některý z nich bych chtěl ukázat na vyloženě hmatatelných příkladech, které děláme. Takže příklady, které teďka ukážu, jsou příklady z praxe, které už nějakým způsobem fungují, nejsou to vize, které poběží někdy v budoucnu, ale je to prostě teď hned. Jedna z věcí, která funguje, je vlastně digitální valety na chytrých telefonech. A tak jako kdysi Google nebo Apple vlastně mobilizovali mobilní platby, tak firma YourPass na evropském měřítku zkouší mobilizovat veškerý digitální tisk. Představte si, že nebudete mít žádné vstupenky, nebudete mít věrnostní karty, nebudete mít žádné asistenční karty, prostě všechny tiskové materiály budou digitální ve valetu, který máte v mobilu, a tam potom můžete dostávat všechny aktuální informace. Ideálně hned spojené se CRMkem. Jak to může fungovat? Klientovi se vytvoří a nakreslí nová karta, kterou on bude furt mít u sebe v telefonu, a není to žádná aplikace. To je na tom ta základní výhoda. Klient nedostane vůbec žádnou novou aplikaci, klient má svůj standardní valet. Ta karta se vytvoří a okamžitě propojí se CRMkem, kde o klientovi vedeme jako dodavatelská firma všechny údaje. V okamžiku, kdy jsme jako takhle klienta zaregistrovali a máme v tom snovém světě přesah až k němu, takže on má přímo naše CRM u sebe ve valetu, tak můžeme mu kdykoliv zasílat kampaně, oznámení a můžeme mu dávat personifikované nabídky. V ideálním případě a u těch klientů, kde to dává smysl, včetně reakce na to, kde se právě nachází. Čili příklad, jestliže je síť restaurací, kam dodává specifický dodavatel a ten klient má naší zákaznickou digitální kartu, tak okamžitě mu můžeme po příchodu do restaurace nabídnout to, co si myslíme, že by mohl chtít dostat. To je jeden příklad. Vlastně jsme jenom udělali add-on nad jedno CRMko. Druhým příkladem je, jak se CRM dokáže použít i pro řízení výroby, i když původně to tak nebylo zamýšleno. Je firma D2 Automation, což je vlastně býval to Deimos, a ta vyrábí velké strojírenské celky pro automotiv vlastně po celém světě, od Japonska až po Jižní Ameriku. A vlastně tam bylo implementováno CRM, které se dneska používá na podstatně víc věcí než jenom CRM. A funguje to tak, že koncový klient si objedná nějaký velký celek, řekněme šroubovací automat, a v automotiv je strašně důležité, aby ten klient viděl, dostanu to přesně ten den, kdy jsem to chtěl. A když ne, tak vidím, v jakém stavu je ta zakázka, protože ta zakázka trvá třeba 9 týdnů, 10 týdnů, 3 měsíce. A vlastně na této aplikaci klient má portál, kde přímo vidí, jak je ta jeho zakázka projektově naplňována, jak dodávají subdodavatelé a zda je tam případně nějaké zpoždění a co se s tím dá dělat. Výhodou je, že teda všechno ten koncový klient vidí a i výroba reaguje a objednává přes to, co bylo původně CRM, veškeré díly a čas inženýrů a dělníků na výrobě. Potom je jiná možnost, jak využít vlastně to, co je původně CRM, a to je vlastně klasický servis.
je třeba firma Kofola a ta má obrovské kontaktní, nebo velké kontaktní centrum a tam vlastně se dokázalo nahradit celá ústředna, takže se všechno registruje přímo v Salesforce a je to i napojení na ERP, což je v tomto případě SAP, takže operátorky během hovoru mají k dispozici všechny informace, všechny objednávky zaznamenávají, všechny problémy s případnou dodávkou a co je důležitý, tak oni vytvoří tu objednávku hned a klientovi je expedováno prakticky hned. Čili ta objednávka místo původních, řekněme, 10 minut na člověka, tak ta produktivita byla zkrácena na 1 minutu a okamžitě napojena na dodavatelský systém. Jiným příkladem potom je třeba to, že vlastně tato firma uvažuje i o tom, že jako napojí si vlastně to, co má jako CRM na další procesy, včetně HR. Takže na závěr, co bych chtěl říct, je, že když už někde uvažujete o zapojení CRM, tak prosím zvažte, zda by jedna platforma nemohla vyřešit nesnad všechny, ale valnou většinu problémů. V opačném případě je třeba asi se důkladně pobavit s ajťákama, protože ty potom budou mít z té integrace bezesporu poměrně těžkou hlavu a bude to řešení nějakým způsobem zasahovat do dalších procesů a technologických celků. Děkuju.